Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na hru Shakes and Fidget a jo, asi tak. Podle vašich zpráv, komentářů a tak dále, jsem si dozvěděl, že takové ty ohrany máte radši, než když je video roztáhlý, což překvapí horší kvalitu, což by nikoho nenapadlo. A můžeme se rovnou na hraní, ale problém je ten, že prostě nemáme lík na výdrž, takže jo. Jediný item za goldy, ok, tak jo. Tak jo, ještě bychom měli nejdřív říct co nějak tak info a potom začít hrát, jo, tak by to mělo u mě vypadat většinou, ale já na to zapomenu a pak to vypadá jako to teď málo vypadalo, takže znova jo, jak kdyby teď zašlo video znova, bum. Ok, takže mám byl první problém a to je, že na velkém počítači, který teď je tady asi 20 cm za mojím monitorem od notebooku, jo, je velký počítač Asus Predator G3, na kterém prostě by se editovalo, wow, by bylo super, jo. Bohužel na něm dělat nemůžu, protože na něm nemůžu mít Camtasia 8, samozřejmě můžu mít 9, ale to je jenom na měsíc a je tak dobře zabezpečená, že tam žádný prolomit hesla tím, že vypojíte Wi-Fi nefunguje. Tak a stáhnout 8 se mi taky nepovedlo, to jsem dneska zkoušel asi 4 hodiny, stáhl jsem asi 50, z toho půlky byly zavěrovaný, naštěstí se mi nestalo, ale nevím, počítače samozřejmě, ale já jsem takový počítač, takže to je taky nejindy, to je taky nejindy. No prostě naštěstí se mi nestalo. A nějak tak prostě nevím, nemůžu jim editovat, takže určitě by byl větší obrazovka, což by taky byla lepší kvalita. Olí by se to editovalo a hlavně by ten render trval třetinu toho, co teď já dělám. Protože teď to budu renderovat třeba 4 hodiny, půl hodiny video, redituji tak 4 hodiny, když je ve Full HDčku. A to je dobrý, hodně dlouho. Takže můžeme se vrnout na hraní, určitě nám tady nějakou botu, tady nějakou čapku a asi jako první zatočíme. Co se děje? Jaký bug? Spadne server. Co ty to spadne? Ty to uvidí, pak mi někdo spadne. Kamal to s ním zagraje, mi vysvětlil ten. Ty se to odlagne a já budu mít o 10 hub míň. Jo. Tohle úplně miluje ty lagy, to je úplně nejlepší. Ok, máme 30 hub. Já bych jednu jedinou houbu kliknul tady do čaráku, abych byl šanci, že dostanu velkvar na výdrž, ale víc nic o tom mě jako nebudete tahat, jo. Zrovna na obratku, ne, ještě teď tam buď na obratku, Ježíši Kriste, to miluju. Mali 53 netrpělivých hodin z ráných písku, což je super. A ještě mám tvar na obratku, dost dlouho. Wow, hodně dlouho, až se dívím, jak dlouho. Když jsem tady houbařil, tak jsem tady měl nejdýl, jak tvary jsem na 4 měsíce. Tady jsem do toho už to jsem dal 1500 a proto jakoby stál za to, teď už tolik ne, ale prostě jsem tady měl, když jsem tady dal 320 toho s Draco Griffinem, jak to bylo, to opravdu za něco stálo. Takže, tady malý lektvar nechceme, ani za nic, to je prostě pro nás bída, tady ten jakž tak šot, ten budu nechat, naštěstí taky nechci, protože 50%, k čemu mi asi byl lektvar naštěstí, že mám 50%, tak jo, tady koupíme nějaký, nic, ne, tady, i zase nebude, pohybu už napadne lektvar na výdrž, ale, OK, tak poslední pokus. Really? OK, ještě tady koupím to za gold, já potom se to si vyprdnu. Protože se mi nechci nic kupovat za houby. Navíc, když se mi to prakticky nevyplatí. Prakticky si bych si mohl počkat až do zítra, co by tam byl, jo. Vážně, tak jako lepší než nic, ten se tady nechám. Kámo, vážně. Asi se teď něčeho budu muset zbavit, já se asi tady takhle vypiju, mám asi takový nejlevnější, aspoň musím prodávat. Kolik tady máme? 3 pokusy, pochybuju, že mi něco padne. Neup. Děláš si už vážně ze mě srandu. A teď kouhle, se k tomu nebude. Kamo, já to všechno nenávidím prostě už. Lektory se tady necháme, ty se třeba naště budou hodně hodit, si myslím. Ale máme tady nějak hodně k drahokamu, takže se zbavíme nejhoršího, což je 42, což je na druhou stranu hodně, pro mě většinu je to vážně hodně. Pro mě to je vlastně taky hodně, protože tam můj největší drahokam, který můžu mít. Takže další tady na sílu a to zase nebude. Mě tady napíná, to je hrozný, to je normálně jak, nevím, nějaký film, ale mě nic nenapadá.
To se nemohu. Teď se vzadím od co, že to, že to bude za huby. No way, jak to... Kámo, co s tím je? Jaký bug? No way! Co s tím je? Já už si myslím, že to zase bude za goldy, to by to video mohl napomenout nějaký bug, dal by tam screenshot a mělo by to jako jedno video, tady byste mohli mít screen, spíš ho nemáte, protože jsem jiný. Video se jmenovalo, že se bugnul Epic z Vecka, nebo tak něco, bugnutý Epic na 300 tisíc, tak něco. A to video někdo to mělo dvakrát větší slednutí než průměrný video z Shakea. Což je úplně mega, takže najdou se ten... Zjistil jsem, jak se mega vyplatí dát do názvu clickbait, ano, platí se to mega hodně. A proto občas chápu Kugiho a tak nějak. Protože no, myslím, že Kugi si na těch clickbaitech videa pomalu postavil, takže nějak tak, to je každý video se jmenuje něco neurčitýho. Většinou nevíte ani, co tam bude dít. A právě o tom to je, jo, a jsem měl začít dělat to samý, takže tohle video se jmenuje... Když jsem klik na velký počítač, sakra. Takže tohle video bych mohl pomenovat třeba jak jsem sundal Rapunzel třeba, no to by zase bylo až moc. Ne, třeba dáme splachování, jo, tady. Když jsem splachování, se taky docela blíž, hele. Kecáme tady už nějak moc dlouho, že 6 minut kecáme, což je moc dlouho. Až jsem se to sestříhal, že mám 5 minut, ale už byste měli hrát. Takže, mazlíčce, světlo. Tady ty mazlíčci stojí za prd. Viděli jste, ne, viděli jste. OK, pevnost už se staví na 16, což je pro mě hodně dobrý na to, že jsem tu pevnost nehoubařil a vlastně vůbec nehrou, protože mě nebaví. A zkusíme teda aspoň ten free pokus za tady útok na, no, to už jsme zkoušeli, nevraživýho Spikeyho. Já tam prostě furt čtu jako nevraživý Sparky, nevím proč, ale prostě Clash Royale, jo? Tam furt zpět Sparky. Takže máme jeden pokus a myslím, že nejlíp můžeme využít, když dáme věž, ale prostě to nedáme stejně, protože bez lektorů jsme úplně v píči. Asi bych možná zkusil temnýho jezdce, protože myslím, že s věží jsme na tom hodně dobře. Ale se stíním jsme na tom špatně. Jo, asi tak. Jo, bych to radši není nezdržoval, protože prostě mi to nejde roztočit, tak jenom to s tím jen. Tak mě, za, tohle zbyt mě to zv... Tady ten zvuk mě strašně štve, tak mě štve ještě jedna věc. Každý druhý video má jako náhleďák video s Ababubi. Když čas, který trávím na Ababubi, není ani třetina času. To ani pětina, prostě to je nic. A ono to tam hodí jako miniaturu, chápete to? Really? Takže ještě jedna věc, jestli chtěl zeptat, jestli mi nikdo nechtěl miniatury, protože mě by to docela helpo, když tam vidíte Ababubu, tak prostě každý řekne tohle video sračka, jo? Chápu to. A většinou ty videa, které mají dobrou miniaturu, tak mají o trošku víc hlednutí, třeba 30%, takže jo, vyplatí za to. No a teď se radši množí postavu, no a tady nebude 271 snad, tady mám na asi 40 hub tam, ale prostě tam ještě furt nejsou vrácený, věc je z toho, jak mi někdo vykrat účet. Takže to stojí ještě docela zaprt, no. Asi jdem na, k tomu teď je M-ko, čau. Vždyť mě PNV, jsme na M-kový a tady vlastně můžeme asi udělat jedinou věc a to mazíčky tady snad. Ježíši Kriste, už jsem si myslel, že to vyhrajeme, ale prostě ten nemůžu nakrmit koňovoda. Protože už jsem to třikrát vyhrál a to mě hrozně štve, prostě tady to. Zase ten nejde roztočit na něco, zase asi udělám clickbait a pomenuji tohle video, lagnutý doktor Ababubu. Ababubu je to Abavuva. A taky bych se vás zeptat na jednu věc, jestli jakoby neznáte někdo ten komiks, že jsem vidět. Strašnou jsem ho hledal včera, úplně mega dlouho, prostě hodinu jsem strávil na vydavači, že jsem ho hledal, našel jsem jenom v němčině, jeho zemí v češtině, nebo v nejhorším v angličtině, takže jestli někdo mohl sehnat, tak mi pošlete odkaz, nebo nějak takhle, kontaktujte mě, budu moc rád. Nás tady na M-kovi máme dobrý věci, zrovna, kolik tady máme vlastně těch zrádných písků, 34, to není špatný, to vůbec není špatný. Není tady nic lepšího, ne? Nope. Koukujeme tady to, jestli třeba nepropláchneme přesně tak. A na obratku, ještě 74, kolik, že to je docela hodně na dutě statu. Oh, jsem myslel, že tě furt nevy... No, i když počkat. Tady dáme se mu lepší drahokam a... 404. No way, to je dost těžký. 430, rozptyl 515, myslím, že kilometrik už zaostává. A to je jenom kvůli tomu slotu. 404. Štěstí tady není úplně důležitý, ale prostě, kolik to má štěstí takhle, 26, Ježíš Kriste, tak můžu to zguzit, ale, prostě tady s tím máme hrozně málo výdrže, to hned vidíte, a takhle to aspoň nějaký tu výdržu, jo, asi tak nějak, myslím, že takhle jsme dělali dobře, tady zkusíme tak 4 pokusy, takže nejdřív jsem skáru vojčat, abychom měli dát se, myslím, už tady pokusy na 150 tisíc, včera večer, jsem úplně, wow,
A teď ještě jeden crit. No way. Jinak, kdyby to jako zajímalo, Postman mě předehnal Speedyho, ne v levelech, ale v podzemkách tady máme 110. A tady máme... Jak to? No to je jedno, prostě nějaký tak se s tím sakra stalo, ať mám víc. Jo, těch stinej, na Postman mám víc, méně stinej, ale prostě jsem jinak všude dál. No to je jedno, to jsem se nějak popletl, tak stává se, u mě se to stává. Víla Květulka, s těma lektorama, který máme, bychom měli snad úplně s přehledem. Ale náš přehled většinou znamená to, že to úplně se obrátí poslední chvilku a už jsem si myslel, že se to stane, ale zase... Pitomí epiky bez solotu, já je nenávidím, to je mají začarovaný. Tak jo, asi myslím, že tady máme jasnou výhru, i když... Asi bych tam dal ten epic, protože teď by se to štěstí poměrně hodilo a můžeme pokračovat ve věži. Další mage, zubní víla, dokonce Kunigunda zakončila. Což úplně, že what? No way, zase epic bez slotu. Navara, to je ten na 300, takže asi tady je máme jasnou výhru. Jinak je to lepší brnko, to brnko je dost dobrý. Tak aspoň že tak, my pokračujeme docela dobře. Teď bych asi tu věž nechal, protože teď už tady nebude mage. Teď tady je, to je furt mage, ne? Ne, to už není mage. Tady ve stěny máme koho? Ne, to tady ta stěny je úplně brutálně ještě, takže to nechce ani vidět. Radši bych tady zkusil ošklivé kačátko, což je var, sakra. Var proti mágovi, to je kombinace, ale myslím, že tady máme zase šanci. Je velká šance, že to dáme, ale zase nikdy nemáte 100% jistotu shakes and fidget. Yes! Yes! Yes, teď jenom lidi jedině nevěd, že jsem nasadil ten lepší drahokam. Tady máme úplně jasnou volbu a tomu se ani nemusíme přemýšlet, je to epic, ale... Tohle. Počkat! Tady to není odčarovaný, takže 156. Pohyb, že to vyplatí, že tohle si pamatuju, to je brutálně starý item. To je brutálně starý item, wow. Ten klobou bychom měli se nad novej, to máme si ve 200 od 130 znat. Ježiši Kriste, no tak to je, na tomhle si jme potom když tak dál. Vše natočí, super. Takže, tady další pokus, asi mám poslední pokus, to je mage, teď to vím. A kryt. Ne. Prostě tady to klikneme, protože Bert nás moc nezajímá, ale tohle vypadá mega nadějně. No way. On chuť si mega zařvat, ale vím, že rodiče se... Tamhle a pokoj vedle koukají na telku, takže nemůžu to křvát, aby mi přišli, já nedržím hubu. Takže, vím, že to je pěkně na 300 a vím, že vypadá hodně dobře. A špatný brnko, ale je se slotem, takže je určitě lepší, ale... Nemáme drahokamy. No way. Takže podle statu je horší, určitě horší, to by snad řekl každý, že je horší, ví to každý. Ví si každý, že to je horší, je tam. Ale nasadíme ho a víme, že ten drahokam bude za chvilku lepší. A asi tak, sakra. Musíme na teď těžit. A prostě teď velký drahokam na výdrž. Výdrž, sakra. Že ano, výdrž, opravdu si mi na výdrž, prostě tady ty výdrže mám dost už. Jo, docela dost jí mám tady, ale možná by se tam vyplatilo teď hodit výdrž, ale vlastně už je to poslední klik tady všech jsem vidět na této postavě. Takže už asi nemá cenu, no přesem se další postavu, jdem na to. Dáme pár mě jsme naši S1 jen proto, aby jsme tady viděli všechny houby. Takže problém asi bude zase jako náš normální problém, že nemáme elíky. Jo. Ne, nemáme elíky. Já úplně vím, že teď nám zase nepadnou elíky. Yes, aspoň tohle máme. Tak ono to asi nebylo úplně tak špatný. Tak jo, sem chodím tak na dva questy za den. Protože mi ta postava nebaví, ano, už jsem to říkal hodněkrát a nepište mi ani stý, nedám to zadarmo, ani nesouhlasím, že... Kdyby někdo nám jako lepší nabídku, tak ji rád prodám. Cena tak 200 pejsevka. Nebo ne, to možná i míň. No to jednou se dohodneme na ceně, protože to, co stojí za proti to album. Takže dohodneme se na ceně, to chápete všichni. Mám tady dvě houby, takže prostě tady asi se nemohu dát moc co dělat. Ale stíny nedáme. Myslím, že to nemám větší šanci. 3 pokusy. Lepší jak nic, přece jenom. Kryt. Wow, ten kryt není špatný. Tady prostě... Na Raland, když chce, tak dá takový kryty, že to zdožní pozerou. Ale většinou on nechce, a teď vlastně jsem si vzpomněl, že tady máme moc drahokamu na intku. A má bylo nasazených drahokamu na máme moc nasazených drahokamu na štěstí.
Takže když tak místo toho názvíme drogami na intku, místo těch naštěstí, to byste měli teď sunat s přehledem, ne? Já vím, že to tam nebude, protože to je to strašně okryté, ale to je jedno, to stejně nedáme. Nedáme to, já to vím, prostě vím to. Teď nedáme, pokud teď nedáme ještě jeden kryt. Ne. Dá ten kryt, to máme, ale prostě to tak většinou nemáme. Teď jsem hodněkrát říkal, máme, nemáme a vypadalo to asi pěkně trapně. Tady se na ní nemá cenu tady ty věci očarovat, jak jsem říkal, tady dám 2-3 touhy, touhy. 2-3, víte co. Protože tady ani nemáme to zrcadlo, takže nemůžu jet zároveň touhu a zároveň podzemka, takže většinou to ještě zapomenu. OK, jo, protože to poslední pokus, takže si to tady nedáme, tak jo, nedáme to, to je jasný. On nám nakrát, my víme, že to končíme, takže. Na Grid byl super, kdyby se i tu ránu předtím, aby byla šance, ale takhle šance není. Takže asi jdeme na další postavu, jinak, jak jsem říkal, rád tenhle účet prodám, napište mi a i váš. Až jsme na Polsumově, máme tady 336 stup, což je mega hodně, můžeme nahodit elíky. Máme tady na docela dobrý, na slušnou dálku. Jo. Není to špatný, tady se asi nemůžu stěžovat a tady to je přesně to, co jsem chtěl ukázat. Jo, asi tak, jakože není to špatný, já je pravdě věc, jestli to mám brát nebo nemám. Takže, budeme to porovnávání, ty zahrám koukou na Kugio, ale porovnáme to. Takže, brnění horší, ale myslím, že bychom stejně našli na 25%, takže máme to asi docela jedno. Všechny atributy 200, což znamená, že s drahokamem, který tady máme na 169, nejlepší, bychom překonali ten, co máme teď, takže drahokamy se vymažou. A výdrž, tou tak obratkou a výdrží se dělá ta výdrž, která tam je teď, a myslím, že tam nechce dát 15 zův, to radši říkám v podzemkách. No to je, no tady si ještě možná trochu našetřím na touhu, na jaký drako, Ježiši Kriste. Stává se tam tady to taky. To si radši nechám na drako griffiny, nevím, ty raptory, nějaký okřídy, nějaké takový nesmysly, protože jsem to prostě nechce vůbec kupovat ten epic, ale napište se, mám brát. Pohybuji, že tohle video ještě dneska uploadu, ale napište, budu moc rád. Takže zkusíme tady útok na Pata. Vím, kdo je Pat, to je správce jedné skupiny všech jsem přišel poradí koupit něco. To asi pamatuju, to vím, a to týbek. Tak jo, takže tady jsme na tom jak. Jsme na tom ještě hůř než na tom M-kově, já jsem to nějak splet. Zkusíme fight. Tady jsme na tom hodně podobně. No. Ježiši Kriste, takhle to je vypadá ale vždycky, prostě jeden okus, že vyhraje. Prostě mít tady epic, tady drahokam na zbraně, to mám úplně stejně, protože on má hodně podobnou zbraň jako my. Možná o trošku, říká, tady máš, ty máš 346 na všechno a já mám 372. Že to je, samozřejmě máš lepší, ale prostě mít slot, tak jsme prostě fréři, ale... Tady je rostlo 592, no, asi mám zase horší rozpěl, no prostě tak takhle. Ale tady je jediný problém, že prostě ne. Ne, nemáme. Nemáme drahokam, nikdy nám nemůže padnout dobrá zbraň s drahokamem. Krom S14, tam na to máme celkem štěstí, aby jsme nemohli zkusit plně dupek s zombie, na který jsme s tím portálem za luka, prostě uznávám. Portál s lukem, nejlepší, když jedete portál, tak je luk, jo? Vejč na hovno, to samý vár, ano? Portál uznávám, prostě i na S14 tam sekáme úplně brutálně dobře. Takže můžeme taky tady něco zkusit, možná jenom free pokus, protože já jsem tady pan Skrblík a ve stěně úplná bída, to víme. Mohli bychom zkusit vodního glomfa už stay mode. To si s vámi necháme, protože tady je to hodně podobný. Tady prostě i ty damage máme hodně podobný, takže... Ježíš, ne, to nechci vidět. No way! Chuť si bohnu do stolu, ale vím, že to nemá cenu, protože není webka, takže by to nebyl efekt. Takže. Jo. To už jsou Vánoce, to mi ani nepřipomínejte, protože za chvilku musím schánět dárky pro... Víte. Level up je super, ale prostě tohle, really, jako aspoň to se zlotem, já to možná i beru. Kdybych tady neměl epic, tak to možná i vezmu, protože mi prostě nepřijdou až epiky naštěstí tak špatný. Lepší jak epiky na všechno bez slot, jo. Podle mě zbraň naštěstí, pokud jste mage nebo luk, tak se vyplatí. Já jsem to tak do levelu 80, protože do té doby, když máte
prostě do té doby, než máte full epic a už máte prostě více jak 50, více jak 30% štěstí. Takže vám ty epiky na štěstí dají hodně, ale tak nám to dá 37, to je vážně málo. Takže to nechci, čau. Tak. Pamatuju si na speed, jo, jak měl tu zbraň na... co to bylo, na štěstí, je pravda, že to s ním byl úplně šéf, všech šéfů. Ok, takže sundali jsme jedno podzemko a pohybu, že sundáme druhý, kdo je tady, Yeti, ten je, kdo je tady, mage, co? Kostěný vál, bojovník. Ok, asi bych zkusil ještě jednu kostěnýho bojovníka, abych nebyl až takovej skrblík. Ten menší level, zase to var, luk proti lukový je sice, jakoby má to být těžší souboj, ale zase je to občas většinou lehčí. To se takhle nedá říct, ano. Jednou je to lehký, jednou těžký, protože jednou se vyhybáte, jednou ten druhý. Ale takhle proti varům je to prostě těžší většinou, protože teď se mi mák ani nevrz. No a přitom kolik nám on bere a kolik my bereme jemu, to nemá cenu, takže... Ne, to je taky nefunguje prostě, ababuba. Ababubabuk, jo, vlastně miluju. Takže zkusíme tady protočit, jestli není nic pod itemama. Vrátil jsem, že to je za houby a naštěstí nebylo, takže jo, přijdu, tak jo, tak jako mi aspoň elíken, tak for free. Prostě tady ten elík, když tady nemůžu dát nic jiný, kdy můžu dát ty tři okřeny, ty tady si nechat, tak prostě lepší je vždycky nějaký elík než žádný na to, kolik dostajte, je prostě skoro zadarmo. Jo, asi ty poslední pokus. O, super, nalazil nějakých 5000, jo, i kdyby to je na nějaký na nic stat, tak prostě nevadí. Intka, to... No, tady na obratku, to se mi zase tak, to už se mi asi nevyplatí ani, super, no way, no way, ok, já jsem spokojený, točím už nějak dlouho, což já tady strašně moc kecám, já jsem nějaký dneska nevykecaný, protože jsem nebyl ve škole, no já prostě tady furt něco melu, já prostě bych chtěl povídat s někým na Skypeu, ale prostě je pátek, je 9 hodin, nikdo není online, chápete to, nikdo. Jinak ještě na Vestra, to vlastně úplně nechápu, no, já prostě házím informace do kousku videí a pak na to zapomínám, tak přejdu, zapomnu, že jsem něco někam dal a divím se, že jsem to tam dal a tak dále, dál, jinak jsme na speedem, dobrý, to vím, to si pamatuju, ale vím, že jsem chtěl udělat Facebook profil, to vlastně je Facebook profil, Facebook stránku Posma LP, když už jí má i hoz na roh, já si myslím, že on to rozloží trochu sračky, takže my jsme mohli, jakoby, mět, aby jsme byli aspoň na tom jak Honza roh. Holzna roh, ne Holzna roh. Jo, takže bychom mohli udělat stránku, já vím, že to pomůže, ano, úplně o minimum. Ale jsem si vědomý toho, že hodně lidí má Facebook z mých lidí, kteří mě sledujou. Z mých lidí, kteří mě sledují, vlastně, z lidí, kteří mě sledujou, takhle. A myslím, že by nebylo na škodu, kdyby přibylo pár views, což je docela jednoduchý způsob, jak kdyby přibyli. Když někdo je na Facebooku, neví, že jsem vydal video, třeba mě ani nemá v sabech, tak prostě někdo tam vyskočí a on se na to koukne, takže. Myslím, že mi to dobrý, napište mi, jo. Ještě jedna věc zase, na to jsem zapomněl. V neděli nebo v sobotu bych chtěl dělat stream na Predátorovi, protože tady teď vidím, teď jsem si vzpomněl, že tady na monitoru mám OBSko. A jo, už mám všechno nastavený, takže kdyby se chtěli, tak nějakých, kolik? 25 lajků a máte stream, aby viděl, že tam někdo přijde. V sobotu nebo to bych ještě zjistil. Takže na speedy máme aspoň co klikat, nějaký houby, ale zase nemáme lektory. Prostě speedy style asi, tak to vždycky snad, máme obě, nemáme lektory, jak na Stua, ale tam bohužel nemáme nic, tak jo, prostě, ne, ani ty lektory pořádně nepadají. Inteligence 355, už jsem myslím, že jsem nejlepší, co ani napíšte, jestli jsem to dělal chybu nebo ne, hodíme se nějaký dobrý drahokam, tak, přesně tak. Tady to nahodíme na, jo, tady zase myslím, že bylo, no, nevím, tady můžeme spláchnout. Už se taky docela dost blížíme k, jo, hodně se tady blížíme k splachování na auru, do aury 9, jako by teď dělal do aury 9. A ten naproti, ten prostě jen, že to se můžeme nezbavit. Takže, ještě tady to koupíme, co se dá, jo. Nic. Začnou už se zahouby, na to nechci už s tím mít žádný problémy. Že omelem kliknu za houbu, stojí to 10 hub, takže jediný co tady zkusíme besty. Vážně 158 ale besty, prostě to nechápu. Je to docela ostuda, to uznávám. Ale to stává, bohužel. I stejně jako na Rala, no my tam prostě taky nedáváme. Ještě jeden kryt. To zase nedáme ani 10%, co? No tak jako 2%, no to je nic, ty kdo to nemůžeme hrát, jo. OK, máme tady teď jakoby pokus na podzemko, jeden zadarmo. Asi bych radši zkusil válečníka černé lebky, než tamhle věž.
Ale myslím, že u obou máme stejnou šanci a ta šance je nulová. Vím, že Speedy byl jednu dobu i lepší jak Posma. Byl asi level Posma byl asi 60. Kan? A Speedy byl 69 asi. Nějak. A to byl asi největší rekord, kolik bylo s tobem, ale prostě Posma předehnal kvůli albumu. Ano, to vidíte, jak je ten album důležitý. 67 albumů a tady má 47, jo. A to je prostě ten rozdíl, jak to strašně moc pomáhá. Jo, ono se to vám ani nezdá, ale to hrozně moc, je to vážně hrozně moc. Takže na poslední postavu na S1 španělskou. Takže jsme na Posmovi, kde máme 110 hub, takže s ním se dá něco udělat. Dneska tady byla nějaká divná údržba, takže asi zbudil jsem se dneska asi v 10 a ještě v 10 furt byla údržba od půlnoci. Jak to je možný, jsem se od půlnoci včera nebo přihlásit a teď to prostě za znova, jakože what? Jinak kdyby to někoho zajímalo, tady mám fanscech, takže kdyby se někdo chtěl přidat, tak napište. Náš počet tady docela se jakoby přibližuje, nebo jak to říct, prostě nás, víte, chápete. Já se jdu docela hodně, jo. Hraje tady já, jakože je nějaký medvídek, ten je tady, jak se to jmenuje, důstojník, protože když máte polovinu mého levelu, kromě tady Diana Zlata, na ten nechtěl, tak hned jste automaticky, prostě vám ho hned dáme, zadarmo, habete. Takže kdyby tady chtěl někdo vyexpit, klidně za pár hub tady to máte, prostě dobijete 100 hub a máte tady jasnýho důstojníka. Takže ještě já tady nejedu úplně, nestíhám moc touhu a největší problém je, že nemám album, prostě úplně bídný, tady bych to album měl mít tak na 50. Takže zkusíme tady aspoň album nějaký, tady zkusíme. OK, to bude problém. Yes! 5 albumů to bylo, to se vyplatilo určitě, ale jsme zlatý, možná i o tom albumu můj bod víc. A můžeme se zkusit Žrvoucího Raptora, tak je nejlehčí. Ale je to Luke a máme vlastně horší stat jak on. Až neštěstí a můžeme ještě blokovat. Takže prostě je to o náhodě, jo. Hodně o náhodě, ale ou, to nevypadá úplně špatně. Ještě jeden crit a máme to. Ještě jeden crit říkám. Já jsem říkal můj crit, ale můžeme dát quest. Máme tady už touhu vody, toho, což je super. No a podzemí se musí lagnout. Nevím, jaký je level tady, se bojím se, že teď tady bude. Úplně vidím, jak tady je najednou ten level. Sakra, co se teď stalo, jo. Úplně se bojím, že tady je ten menší level. Že se sedí s tím, se tam taska nějak legla, nebo to se s nějakým tím prohlížečem. A server není dostupný, tak doufám, že to je shakem. To bylo shakem. Vypadá to, že jsme to nedali, ne? Co? Jak to? Nějak nechávu. Máme 109 hub, takže to znamená, že jsme to klikli za hubu. Tak jo, 86. To znamená, že je o dost těžší, takže to byl blbost koušet. Tady to je kdo? Žvoucí, tady to vím, že je větší level, 82, přesně tak. Oh, no way, jak to kámo? A 80, jsme ještě dva pokusy. Oh, no way, blížíme se k levelu 69, jinak tady je to info, který musíte vědět, jo. Můj YouTube, to jsem, asi tady to byste měli všichni vědět, jo. Nějak tady to všechno, takže přejděte s nimi na Skypeu, na Facebooku, na všude, kde můžete. Jinak uvažuji ještě o tom, že udělám Instagram, ale to je taky na další povídání. Vážený válečník, myslím, že to jsem měl nic zkoušet, protože jsem měl zkoušet toho lehčího a to jsme nezvládli, takže jdem na další postavu, takže se vám loučím a čau.